Takže přátelé, dovolil jsem si toto dosud neposkvrněné panenské místo malinko sprznit zázrakem techniky v podobě videopřístroje. A to proto, abych vám zpřístupnil a takhle na dálku zprostředkoval alespoň v malém ten jedinečný dojem ze zdejších nerozírných šírých vozdů horských luk a vůbec všeho pěkného tady. No, tady bych vám řekl, kde jsem, ale úplně přesně to nevím, takže vám nebudu lhát. Jenom případně někde v oblasti vojenského újezdu Líbava. Jsem dostal od soudruhu jedinečnou příležitost o sobotách, nedělích a svátcích využít místní komunikace. A pozor, tam jeden domorodý obyvatel, který je nějaký dravý srnec. No a rozhodl jsem se, že pro případ, že by tato krása nezůstala zachována příštím generacím, ať už z důvodu invaze žlutých spoluobčanů nebo prostě nějaké překotné zástavby nebo jaderné havárie v Temelíně, že aspoň kousek tady té krasy pro vás zaznamenám, abych tak trošku přispěl do nějaké zlaté nebo do nějakého zlatého fondu české přírody nebo moravské přírody ve formě video nahrávek. Tady je nějaký pamětní kámen, soudě, že se jedná patrně o připomínku padlých z období první světové války, protože tam nahoře, nevím, jestli vy to rozeznáte, ale je matně zřetelný stále nápis 1914 až 1918. No a můj malý vstup bych chtěl tady zakončit pohledem na zatím pro mě neznámou bylinu. Nicméně, že jsem si koupil rodinného průvodce přírodou, tak já to zjistím. Tak takhle to vypadá, když si lidská zloba a hloupost prorazí cestu na povrch a tryská vší silou. Co dodat? Válka je vůl. Tak. Na konci stezky je cíl mojí dnešní cesty. Aj, kluci, musím. Podaří se víc vaknout. Dobrý. Snad tady nějak překudrcám a neskončím tváří v blátě. Trnca. Pozor. Ještě pár metrů. Necháme tady stát oře, odpočín si holka, že spadneš. Je to ona.
jestli je to čitelným, ale je to pramen řeky Odry. Tak to ukáž. Ale myslím si, že se napiju, ale se asi nenapiju. Příště. Tak tady už to je spečtěné. Takže mise úspěšná. Tak přátelé, ještě dvě takové malé technické vložky. Ne do bod, ale jako vcuvky. Tak, co mě zajímalo, proč tady v Nízký Jesenici je mapa Kroměřížská a Hostinský vrchů, ale patrně slouží k inspiraci. Někde tady kousíček za... Někde zde, přímo na okraji. To nacházíme my, takže máme celou mapu před sebou. Takže to byla jedna technická vložka. A druhá je taková spíše gastro. Právě jsem vyhodnocoval, jestli je dobrý nápad skonzumovat tady tohle skvělé kakaové Tube Tatra mléčko, které je víc než půl roku prošlé. Tak vyhodnotil jsem to jako, že to je dobrý nápad a už je ve mně, takže pro případ, že bych skolaboval někde cestou na celkové vyprázdnění, tak jenom aby se vědělo, co toho bylo příčinou a nemusel jsem podstupovat soudní pitku. Takže zatím ahoj. Vyhodil jsem to, jo? Takže vážení, aby bylo vidět, že chlapi drží slovo, tak ta bylina se jmenuje Lupinus polyphyllus, takzvaná lupina, neboli vlčí bob mnoholistý. Poznáváte. A roste na krajích cest, takže myslím, že je to 100% jistá záležitost.